napojení na kyslík. Dobrý. Počítáme napojení na kyslík z dejchače. Nevnosíme sebou bomby, jde o bezpečnost, o všechno, bomba nám může někde spadnout, cokoliv. Pustit kyslík umíte snad všichni. To budou mít ten ventilátor v tom dalším. Jo, takže napojení, prodechnutí. Další manuální, co? Prodechnutí, ale musíš jako postup, opravdu. Vemu ambuvák, nasadím masku, jako vyberu masku, takhle. Jak ji ochopím. Jak zakloním. Jo, jde už dovednost. Takže masku. A pak jsme ale teď si nic neřekl. Pak jsme u toho dalšího, jestli při ventilaci maskou přerušit nebo ne. Dostanu vynadáno, že nepřerušit. Čímž považuji teda diskuzi za ukončenou. Ne, prosím vás, jako naším cílem je resuscitace a pro prognozu pacienta má význam nepřerušované stlačování hrudníku. Právě proto, že nám jde o toho pacienta. Nepřerušované stlačování hrudníku. Ale napřed musíme stavět na základech. Barák musí se stavit na základech. Přijde záchranář, pokud neumí držet masku, ta manuální dovednost je důležitá, nejdůležitější v tom. Na to musíme stavět. Ano. Jo, pak se budeme dostávat dál. Jo? Mačkat, dýchat. Dobrý, jo. Takže masku, jakým způsobem ji držíme. Do pravé ruky se máme ambuvák samozřejmě, kdo je levá. V tom zvláštním ale kruhu, ne? Nebo, jo. My jako zkoušíme ty jednotlivý. Jo? Že budu zkušit ty pak laryngeální maska. Ne, laryngeální jo, ale jenom teď prodechnutí maskou. Jo? Vlastně uchopíme za spodní čelist, roztáčnou hlavy. Céhmat, který bychom měli všichni ovládat a byli schopni teda prodýchnout vlastně toho pacienta přes tu masku. Jo, to je základ. Vždycky máme, taky si opíráme, ano. Pokaždé používáme samozřejmě kyslík k tomu prodýchnutí. Jo, takže tohle je základní dovednost, jak masáž, tak prodýchnutí přes ten kyslík. Jo. A teď si to každý zkusí. Jo, každý půjde, veme, prodechne, zkusí si masáž.